Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Dneska jsme v aréně Pavly Kladivu v Jinonicích a ukážeme si úplný základ, a to je postoj. Jak stát v bojových sportech je moc důležitý, hlavně kvůli tomu, že z toho vychází všechno. Vychází z toho útok, vychází z toho obrana, jak se hýbu, uhýbám, veškeré věci. Pojďme na to. Nejdřív si ukážeme, co s nohama. Postoj pro praváka a pro leváka se liší vlastně zrcadlově. Co se týče praváka, má levou nohou předsunutou dopředu, u leváka je to obráceně. Vrátíme se k ortodoxnímu postoji, leváci to můžou vlastně dělat všechno opačně. Proč stojíme čelem a měníme ty nohy? Mám tím stabilitu dopředu, dozadu i do stran. Nestojím vlastně v jedné léně, abych nepadal dopředu nebo dozadu. Případně, kdybych měl nohy za sebou, tak budu padat do strany. Ukážeme si to nějakým způsobem na sobě. Proč stojíme čelem? Když stojím čelem, nějakým způsobem se můžu bránit všem útokům ze všech možných stran. Když bych šel zepředu, svaknu si ruce. Kdyby byl útok ze strany, jsem furt krytý, neukazuju záda. Jak určitě znáte z různých filmů a bojových umění, stání bokem, jsem tam hodně na ráně, u těch bojových sportů si to nemůžu dovolit. Tak, teďka si ukážeme, jak mít těžiště, jak nějakým způsobem pracovat se vzdáleností, chodit a tak podobně. Co teda s těma nohama? Snažíme se rozhodně nestát na propnutých kolenech. Máme tam tu váhu lehce podloženou. Váha jde do špiček, nikdy nestojíme na patách, ty nejsou flexibilní. Spad se neodrazím do skoku, spad nemůžu pracovat. Snažím se být ve špičkách a těžiště mám mezi nohama. Nestojím ani na jedné, ani na druhé noze. Když budu stát na levé noze a někdo mi na ní zrovna bude útočit, já ji nemám šanci zvednout. Pokud mám těžiště rozdělený, útočí mi na zadní nohu, zvednu ji a jsem v relativním bezpečí. Samozřejmě pohyb lepší, ale to až potom. Tak, když už víme, jak správně stát nohama, povolený kolena, váha ve špičkách, těžiště ve prostřed, musíme taky dát správně nějak ruce. Tohle z toho sice možná vypadá drsně, ale není to úplně efektivní jako postoj. Vždycky si musím hlídat dvě základní věci, to je tělo a hlava. Ruce musí být vysoko u hlavy, nejlíp u lícních kostí, případně když je hodně zle, stáhnu ruce až úplně k čelu. Tohle z toho je dvojitý kryt, který nějakým způsobem maximalizuje moji bezpečnost. Zároveň si hlídám, aby lokty nebyly jako křidílka nahoře. Člověk může mít pocit, že si kryje hlavu, ale ve skutečnosti tady všude je odhalený. Takže se do toho takhle chce zhrbím, zabalím a takhle to má vypadat. Teďka je v tom největším možném bezpečí, co pasivně může být. Když už teda správně stojíme jak nohama, tak rukama, můžeme se začít hejbat. Pravidlo je, že vždycky jako první jde ta noha, kterým směrem se vydávám. Snažíme se nohy zásadně nekřížit. Takže, když jdeme dopředu, první jde přední noha, u něj zadní. Do strany, ta, kterou se vydávám. Dozadu, stejné pravidlo, doprava, to samé. Tímhle tím způsobem jsem schopný bezpečně se pohybovat a zároveň být v takovém pohotovostním režimu, abych mohl reagovat na veškerý nějaký jeho útoky a tak podobně a zároveň já můžu začít svýma technikama. Pokud to nebudu dělat, budu křížit nohy, budu se nějakým způsobem předklánět, hodně si tam jdu pro nějaký dáreček ze strany mého oponenta. Pokud už umíme stát a umíme se pohybovat, můžeme začít hlídat vzdálenost ke svému soupeři. Vždycky chcete být ne ani moc blízko, ani moc daleko, tak nějak na svoji nataženou ruku. Trénovat si to třeba s parťákem můžete tak, že vlastně budete drillovat to, co jsme teďka dělali a kontrolovat si tu vzdálenost. Jsme na to. Postupně budeme chodit dozadu, zkontrolujeme vzdálenost, do strany, zkontrolujeme vzdálenost, dozadu, zkontrolujeme, doprava, zkontrolujeme, dozadu, hop. Pokud nám to takhle sedí, víme, že jsme ve správné vzdálenosti, že my jsme v relativním bezpečí a jsme schopni reagovat na jeho techniky a zároveň jsme schopni rychle startovat svoje, nemusíme do nich nějak naskakovat. Není to tak lehký, jak to vypadá, je dost těžký hlídat si všechny ty věci najednou. Jestli máte lokty u těla, jestli máte ruce nahoře, kolena povolený, váha ve špičkách, těžiště mezi nohama, ani ne na jedný z nich. Doporučuji to trénovat před zrcadlem nebo s parťákem, abyste opravdu věděli, že ty věci děláte pořádně. Tohle je základ a je důležitý dělat to dobře. Pokud budete teprve na svůj první trénink, doporučuji nějakou základní výbavu, minimálně bandáže. Není tak lehký to zavázat, jak se může zdát, dneska vám to taky ukážu. Takhle vypadá smotaná bandáž. Většinou jde koupit i v tom gymu, do kterého budete na svůj první trénink a teďka si ukážeme, jak to správně zavázat, ať se nezdržujete už při tom tréninku. Bandáže se dají motat mnoha způsobama, ani jeden není špatně nebo dobře, mají nějaký ale společný pravidla.
Za A určitě chcete vždycky mít ten šéf dovnitř do dlaně, protože jinak vám na konci nevyjde suchý zip a budete to muset někde přetočit. Za B snažte se bandážovat s roztaženýma prstama, abyste si neuškrtili tu ruku, protože jak ji povolíte, tak vám to samo trochu povolí. Co je asi nejdůležitější, je dobře zpevnit zápěstí. Můžete ho obě 2x, 3x, opravdu tam se meze nekladou. Já mám zrovna delší bandáže, takže musím motat i mezi prstama, jinak by mi zbylo strašně moc té bandáže a musel bych udělat velkou bouli třeba na zápěstí. Takže, pokud chceme motat mezi prsty, je dobrý je dělat solo, rozhodně to nepromotat takhle nějak, to bychom si ty prsty zlámali, ale jdeme hezky jeden po druhým. Pomotáme prst, vrátíme se k zápěstí, vezmeme další, vrátíme se k zápěstí, vezmeme další, zase návrat a poslední prst. A tím vlastně máme prsty všechny. Jak vidíte, udělá to takovou hezkou mozaiku. Když tu pěst sevřu, tak vám to hezky zpevní celou tu ruku. Teďka bych se ještě vrátil k zápěstí, zpevnil palec, ať mám prsty komplet a už se můžu věnovat jenom kloubům, které jsou důležitý, a zápěstí. Mám tady ještě dost materiálu na to, abych pořádně obojí zpevnil. Jak vidíte, furt držím prsty od sebe, aby potom, když je povolím, mi to trošičku uvolnilo tu ruku a neuškrtilo mi to prsty, protože modrý prsty nikdo nechce. Vypotřebuju zbytek bandáže na zbytek exponovaných míst. Tak. A na konci, protože jsme začali správně, mi suchý zip vyjde krásně. Takhle byste měli přibližně mít zabandážovanou ruku, aby byla pevná, aby mi drželo zápěstí a já se nemusel bát nějakého zranění, když praštím třeba do pytle nebo do lapy. Dneska jsme si ukázali úplný základ, jak stát, jak se pohybovat, jak si zavázat bandáže. Díky, pokud si to dokoukal až sem, jsi fakt velký válečník a uvidíme se v příštím videu. Dole to hezky poklikej. Čau. To je super. A první dobrou.